když všichni... Tak, dámy a pánové, já vás zdravím a vítám dnes teda poprvé z Karenského studia Poslové budoucnosti Zlatý věk. Koukneme se na Kompas číslo 8 díl, ale část druhá, aby jsme to měli správně pojmenováno. Koukneme se s inženýrem Jaroslavem Tichým, kterého zdravím a vítám. Hezký večer. Hezký večer vám do studia i vám, vážení diváci. Tak a koukneme se na to důležité, co nezaznělo v prvním díle, který ten 8. měl název nebo takové ty body Nesara, jako tedy uspořádání Gesary v národních podmínkách, rekapitulace podmínek smlouvy Gesara a náčrt odpovídající verze agendy Nesara v našich podmínkách. No a počítám, že na to se tedy dnes zaměříme s panem inženýrem, protože se koukneme tedy na ty další věcičky, aby jsme je měli hezky pohromadě. Takže tady mám k dnešnímu právě ten náčrt odpovídající verze, tedy Nesara v našich to podmínkách a nějaké to závěrečné shrnutí tady k tomu 8. dílu. A když tak, jestli asi ten český program Nesara, zákon o národním ekonomickém zabezpečení a reformě počítám, takže se na to asi můžeme vrhnout. Podíváme se na to, já bych začal úvodem, jednak teda vidíte, vážení diváci, že dneska v souvislosti s určitými reorganizačními opatřeními začínáme nebo pokračujeme v jiném formátu trochu v improvizovaných podmínkách, a nicméně máme snahu v tom pořadu Kompas pokračovat, takže během času ještě některé věci asi ještě vylepšíme trošku z hlediska té podoby. Já bych začal tím úvodem. Ten český program Nesara vlastně vychází tedy z toho globálního programu Gesara nebo agendy, chcete-li Gesara. Tam jsou některé věci, zejména v té části, já jsem to pro lepší přehled označil jako část A, část B a část C. Ta část A a část B, ta je víceméně daná, to je prostě potřeba potom po vyhlášení provést, protože to splnění je vojensky vynutitelné. Víte, že kdo sledujete alternativu, takže tam se hovoří dokonce o military Gesara, či o vojenské Gesaře. Ta třetí část, to je takový prvotní náčrt, jak by ta Nesara mohla u nás v našich podmínkách vypadat. Takže takto je to prostě potřeba to chápat od samého počátku. Pojďme se to na to podívat. Nejprve úvodem, jak už bylo tady řečeno v té předchozí první části toho 8. dílu, tak ten vychází teda z těch intencí a těch rámcových podmínek Gesara, o tom jsem hovořil. Ta byla tedy připodepsána tou formou dodatku k té pařížské klimatické dohodě z roku 2015. Bylo to později, když teda nastoupil Trump do úřadu. Tuto dohodu uzavřelo všech 209 zemí světa, včetně teda České a Slovenské republiky. A ta Gesara vychází z té původní americké Nesara. Tam vlastně z toho roku 2000, tam cílem bylo tedy nastolit nový světový finanční systém namísto toho dosavadního dluhového, který jednotlivé státy světa a často i mnohé jejich obyvatele přivedly do situace nesplatitelných dluhů a dosavadní ekonomický systém do neřešitelné situace, kdy obyvatelstvo ve své většině
průběžně schudlo, snižovala se jeho kupní síla a to až do stavu ohrožujícího další ekonomický vývoj na planetě. Tato situace existuje v souvislosti s globalizací ekonomiky celosvětově. Jejími protagonisty jsou globalisté, zejména pak její část, označovaná jako kabala nebo deep state, a k nim patří chazarská mafie, banksteři, nacisté a další. A její spolupracovníci jsou i ve vedení mezinárodních finančních institucí, jako je Světová banka, FED, Mezinárodní měnový fond, ECB, BIS, míněno teda ta banka pro mezinárodní vypořádání a podobně. A zahraniční odborné prameny uvádí, že celkem 209 zemí světa je v současné době v rozvalu, při úpadku bankrotu je přitom už asi 195 zemí. Čili ta situace je tedy už jako neudržitelná, je třeba ji řešit zavedením nového světového finančního systému a souhrnem opatření a podmínek, které mají usnadnit implementaci nového světového finančního systému do praxe a které jsou zahrnuty v obecné platnosti v dohodě Gesera s tím, že budou po jejím veřejném vyhlášení přeneseny v adekvátní formě do národních programů jednotlivých zemí pod názvem Nesara. A o to se dneska právě pokusíme a se na to podívat blíže. A veřejné vyhlášení dosud utajované dohody Gesera bude největší finanční událostí v dějinách lidstva. Tak velká změna z toho bude plynout. Lze očekávat, že ho provede Donald Trump k tomu vhodném okamžiku, který se nepochybně blíží. Teoreticky za těch okolností by k tomu kroku se mohly přihlásit i země BRICS Plus při svém blížícím se summitu v ruské Kazani. To ještě uvidíme, jak tedy se věci vyvinou. Přesto jsou už některé body této dohody plněny, například celosvětová unifikace sazeb daně z prodeje zboží či daně z obratu pro firmy, stejně tak probíhá a už prakticky proběhlo napojování centrálních bank jednotlivých zemí na kvantový počítač, který bude nový světový finanční systém využívat. Tam pro zajímavost už v říjnu 2019 bylo napojeno 100 centrálních bank v jednotlivých zemích, ačkoliv se u nás o tom nemluví. Ty důvody jsou vcelku prosté, protože skončí tak finanční machinace a podvody, nebude možné kupovat si postupně svět za ničím nekryté papírky natištěné Fedem. A krom toho, s odstavením stávajících světových elit od finančních zdrojů, tak ty elity ztratí i svoji moc. A to vše za situace, jak už jsem říkal, nesplatitelného zadlužení mnohých zemí v čele se Spojenými státy, kterou se přechodem na nový kvantový finanční systém a agendu Gessera Nessara jednorázově odstranit. Na vyhlášení dohody Gessera naváže tedy agenda Nessara, a to i v České republice a na Slovensku, která bude vlastně spojena s provedením těchto opatření. Zpočátku, kdybychom to rozdělili na takové 3 části, tak za A tedy následujících 3 kroků. To za A, to by mělo být vyhlášení provedené představitelem státu, zřejmě prezidentem, se hovoří, a to je za prvé globální a veřejné vyhlášení toho globálního svátku jubilea, neboli odpuštění oddlužení, tedy odlužení, tedy odpuštění všech dluhů a univerzální reset toho lidstva zpět na ten systém společné správy, jak se říká, v transparentním dobrém stavu s ostatními členskými bytostmi Galaktické federace, protože ty tam také nejsou někde v nějakém dluhovém chomoutu. Ten druhý bod je implementace prohlášení o tom, že implementace Gessera jako univerzálního ústavního rámce pro globální správu věcí veřejných, takže bude tedy ve všech 209 zemích, suverénních zemích, podle té tajné dohody připodepsané teda na tom pařížském summitu. A je to teda, souvisí to i tedy s obnovením tedy Republiky Spojených států a zároveň s ukončením korporace Spojených států, a u České a Slovenské republiky tomu bude obdobně. A je čistě právní otázkou, zda půjde rovnou o návrat Československé republice, či zda se bude o té právní podobě našich států ještě blíže jednat. Každopádně oba skončí jako korporace nebo v podobě korporace. Ten třetí bod vlastně spočívá v informaci o hromadném odhalení existujícího mimozemského života na povrchu a pod povrchem této planety
a v celé naší sdílené galaxii. Prosím vás, tady u toho schovávat se teďka nějak a dělat, jako že to není a že by se někdo vysmál, vězte, že už dokonce Vatikán na to dělá nějaká sympozia, kde se už o tom baví jaksi veřejně. Takže tady, aby se někdo bál pod nějakým dojmem zesměšnění ještě o tom bavit se vůbec nebo o tom promluvit, tak to je samo o sobě spíše směšné. Ta druhá, čili toto je víceméně povinnost a je to univerzálně pro všechny. Ta druhá část rovněž, a ta vlastně pojednává o tom, že v rámci NESARA budou následně provedeny další kroky na národní úrovni, které jsou podrobně popsány přímo v dokumentech GESARA. A k těm nejdůležitějším patří z nich povinnost vypsat nové nezmanipulované volby v každé zemi světa do 120 dní od vyhlášení té GESARy a tam s tím, že to hlasování bude pod kontrolou kvantového systému, tudíž nezkorumpovatelné. Dále zrušení všech forem daňového systému, kromě jednotné daně z obratu ve výši 15%, nově se tedy uvádí interval od 14 do 17%, s tím, že se to nechá na státech, na jednotlivých státech. Dále je tam úkol přetransformovat vládní systém ve funkční a silně redukovaný nástroj. On teda také, když se mu sníží podstatným způsobem daňové příjmy, tak on ani nic jiného nezbyde. Dále zločinci, kteří se jakýmkoliv způsobem podílejí na aktivitách proti lidstvu, covid, farmaceutický průmysl, obchod s lidmi, z jejich orgány, adrenochrom, pedofilie, satanismus, podpora fašismu, útočné války a tak dále, budou zatčeni a souzeni. Dále zruší se stávající otrocký systém založený na námořním právu a zavede se nový právní systém založený na principech respektování člověka jako svobodné bytosti. To je tedy v souvislosti tedy se zavedením obecného práva nebo také přirozeného práva a to právě bude vtělené do té ústavy. O tom nakonec pojednává u těch prvních 3 kroků pod tím bodem A, je to právě ten druhý z těch bodů. No a jinak tady je důležitá jedna věc. Namísto původně globalisty protlačovaného základního nepodmíněného příjmu, s kterým pořád jako někteří lidé šermují a vymýšlí si jako různé věci, tak je prostě potřeba vědět, a to je velmi důležité, že za toho původně protlačovaného základního nepodmíněného příjmu, kdy vlastně pracující lidé měli fakticky vydělávat na ty lidi v době robotizace bez práce a tam víte, že se před několika lety, že se počítalo, jaké bude HDP a že z toho přebytku, že by bylo, tak dneska už žádný přebytek nemáme, tak jednak to padá. Ale důležitější je, že dochází ke změně na rozdělování spravedlivého podílu lidí na světovém bohatství. Tedy na odebrání majetku těch nejbohatších, kteří nabyli za generace krádežemi, manipulacemi, válkami a jejich financováním, účtováním úroku a tak dál, prostě tohoto bohatství a jeho rozdělení mezi obyvatele země podle míry jejich příspěvku na tvorbu nebo na tvorbě tohoto bohatství. To je velmi důležitý, toto je zásadní posun ve věcech. Jak, o tom jsme hovořili v některém z těch předchozích pořadů, kdy jsme tam hovořili, jak to bude, jak vypadá to strukturované financování a tak dál, takže podívejte se na ty pořady. Dále bude odtajněno asi 6 000 kabalů utajovaných patentů, které vlastně zahájí prosperitu lidstva. Tam patří generátory volné energie, antigravitační pohony, léčebné tachionové technologie a další. Oni přijdou další ještě desítky, stovky změn, o kterých teď asi nemá smysl hovořit. To si stejně většina z nás neumí ani představit, ale je nicméně potřeba počítat s tím, že ty podmínky GESARA budou dále ještě průběžně rozšiřovány. Takže tyto zhora uvedené podmínky mají obecnou globální platnost, tedy pro všechny země světa. A teď se pojďme podívat na tu třetí část, a to je vlastně další opatření, my to tady uvádíme jakoby pod bodem C, které jsou předpokládány tou dohodou GESARA. A tady já nabízím teda nějaký prvotní náčrt těch podmínek. V podstatě jde vlastně o přípravu a přijetí, někdy se tomu říká národních plánů NESARA, které vychází z těch rámcových podmínek dohody GESARA. To je těch 25 bodů.
A ty níže uvedené podmínky, tedy vlastně, jak jsem říkal, představují prvotní náčrt těch podmínek toho českého programu Nesara. To je víceméně z mé dílny. To je zatím pro tu prvotní představu. Nemohu garantovat, že to takhle někdo veme a opíše to takto. To jako garantovat nemohu, ale myslím si, že pro tu prvotní představu jako je to dobré. No, takže tady vyhlášení toho programu, nebo té dohody Gestara vlastně by docházelo v České a Slovenské nebo Československé republice, uvidíme, k těmto opatřením. Za prvé, provádí se rekodifikace ústavy a na jejím novém základě změna právního systému. Obnovuje se ústavní právo v České republice, které se vrací do všech soudů a právních záležitostí. Ruší se nadřazenost zákonů a nařízení mezinárodních organizací českému právnímu řádu. Všichni soudci a advokáti budou rekvalifikováni zpět na ústavní právo. Tomu bude přizpůsobena i naše nová legislativa s využitím nově zaváděného zvykového práva a mezinárodního obchodního zákoníku UCC v aktualizované podobě. Dosavadní legislativa se ruší. Dále za druhé, ruší se označení našeho státu Česko. Jediným oficiálním názvem našeho státu je nadále Česká republika, případně Československá republika, podle toho, jak bude dál ten vývoj. Potvrzuje se její hymna v dosavadním úplném znění a textu. Obnovuje se klasický znak České republiky s označením znaků pro její jednotlivé země, to znamená pro Čechy, Moravu a Slezsko, který bude povinně používán při všech příležitostech, včetně označení dresu naší státní reprezentace, a to bez rozdílu. A v případě obnovy Československa bude do znaku zahrnout samozřejmě též symbol Slovenska. Ukládá se příslušným orgánům státu zajistit výmaz zápisu České republiky jako obchodní korporace společnosti s ručením omezeným, konkrétně u britského registračního úřadu, a provést veškeré další kroky k obnovení naší suverenity, včetně znovu instalování označení našich hranic nápisem státní, nikoliv zemská hranice, a to včetně hraničních kamenů, patníků. Za třetí, rozpouští se neprodleně obě komory parlamentu z důvodu jejich dosavadní činnosti podporující většinově cizí zájmy na úkor českých národních zájmů a protiústavní opatření. Za čtvrté, odvolávají se čeští europoslanci z jejich přidělení v Evropském parlamentu s tím, že o obnovení účasti našich europoslanců formou nové volby bude rozhodnuto až po nových volbách do sněmovny parlamentu České republiky, případně Československa a tak dále. V souladu s ustanovením bodu 6 písmeno D tohoto programu. Dostaneme se k němu, já pak na ně upozorním. Za páté, rozpouští se vláda České republiky. Členové vlády předají své úřady do rukou příslušných členů prozatímní vlády po jejím jmenování. Podobné ustanovení se týká přiměřeně i dalších vedoucích centrálních úřadů. Důležité je vědět, že ta vláda bude vojenská nebo polovojenská a bude to tak všude ve všech zemích. Takže to jmenování bude spíše formálního rázu, protože tam už bude připravený návrh a tak dále. Za šesté, prezident republiky zajistí s odvoláním na vyhlášenou dohodu Gestara, jejím smluvním účastníkem je Česká a Slovenská republika. Za A, provedení bodů číslo 2 až 5 z toho předchozího. Dále za B, výběr osoby, kterou pověří sestavení prozatímní vlády, tak to bude víceméně asi formální krok, pokud bude zapotřebí, protože ten seznam už asi dostane. Za C, jmenování prozatímní vlády, to asi ano, pokud o to vlastně za těchto okolností ta venská vláda bude stát, je to formální věc. Za D, vypsání nových voleb do sněmovny ve lhůtě 120 dnů od vyhlášení Gestara. A za E, projednání základních podmínek k obnově československého státu, případně k vytvoření konfederace nezávislých států sestávajících z České republiky a dalších zemí v jejím sousedství, víceméně V4+. Takže to je, když se vrátíme zpátky k tomu bodu 6 písmeno D, tak to je to vypsání těch nových voleb ve lhůtě těch 120 dnů. Tak, za sedmé, umožňuje se prozatímní vládě, jmenované prezidentem republiky, dočasně řídit záležitosti země, dokud nedojde k ustavení nové vlády, vzniklé z nových a spravedlivých voleb, v souladu s ustanovením bodu 6 písmeno D, to je opět on, a prozatímní vláda zajistí kontrolu regulérnosti nových voleb,
účasti mezinárodních pozorovatelů a sčítání hlasů ve volbách pomocí kvantového počítače. Za 8. Umožňuje se republikovým vojenským donucovacím orgánům odstranit, a to i fyzicky, jakoukoliv překážku bránící zákonu Geßera a nebo jeho národní verzi Nesara. Za 9. Odstraňují se všechny nouzové stavy a s těmi související opatření, zejména pak v záležitosti tzv. Covidové epidemie nebo podobných epidemií. A prozatímní vláda zajistí neprodleně za A. zastavení veškerého testování očkování, za B. distribuci ivermektinu, hydroxychlorochinu, izoprinosinu a dalších léků a léčebných postupů účinných prevenci a léčbě covidu a nebo následků po očkování s využitím poznatků, studií a informací skutečných odborníků ze zahraničí i z tuzemska. Za C. Zastavení nadstandardních plateb zdravotnickým zařízením za péči o pacienty s covidem. Za D. návrat nemocnic a dalších zdravotnických zařízení na běžný provoz orientovaný na prevenci, léčbu a operace dalších chorob. A za E. urychlené zavedení léčebných lůžek medbed do našeho zdravotnictví. Tady k tomu jenom jednu poznámku, když tam ty lidé přijdou k ošetření a k vyléčení, tak nejdříve tam projdou skenerem a ten skener podle toho, jak mají DNA a další poznatky, tak on je buď na tu léčbu přijme, nebo je vyloučí. Čili některé ty věci, ty body B, C a tak dál, tak a hlavně ten bod B, ten ivermektin, hydrochloroxin a další, tak je zejména pro lidi, které teda ty medbedy nepřijmou k léčení, ale je prostě potřeba je léčit. To jenom na vysvětlenou. Za 10. vychází ze záměru dohody Geßera a směřující k odstranění všech nouzových stavů v oblasti mezinárodní politiky a vrací neprodleně příslušníky českých ozbrojených sil ze všech zahraničních misí, které nejsou realizovány pod hlavičkou OSN domů. Ruší současně i podřízení našich jednotek cizímu či zahraničnímu velení s případnou výjimkou jednotek vyslaných pod hlavičkou OSN či nástupnické organizace. Je o této možnosti, to už se jako hovoří. Vrací výlučnou pravomoc v rozhodování o vyslání českých vojenských jednotek do pravomoci sněmovny a prezidenta republiky jako nejvyššího velitele ozbrojené moci s tím, že tyto otázky budou nově upraveny v nové ústavě České republiky. Za 11. zakazuje se zřizování zahraničních vojenských základen na území České republiky. Za 12. v návaznosti na dohodu Geßera zrušují se veškeré dluhy z kreditních karet, hypotéky a další bankovní dluhy po celém území České republiky z důvodu nezákonných bankovních transakcí, jakož i transakcí našich předchozích vlád a jejich finančních aktivit, a to jak pro fyzické osoby, tak i pro stát. Tady otázka právnických osob zatím není v poslední době jaksi frekventována, není zmiňována. Jde o jednorázové tzv. Jubilejní výroční úplné odpuštění dluhů, a to jak občanů České republiky, tak i českého státu, a to bez jakékoliv podmínky, nicméně striktně v souladu s podmínkami agendy Geßera a zaváděného nového finančního systému. Bude vyřešen i postup související s existujícími institucionálními půjčkami. Za 13. činnost a řízení České národní banky se opět podřizuje potřebám a hospodářské politice českého státu. Činnost České národní banky bude opět podřízena Ministerstvu financí s tím, že jmenování a odvolání předsedy České národní banky a členů bankovní rady provádí prezident republiky s přihlédnutím k návrhu Ministerstva financí. Čili tady bude i odvolání, a to teďka nebylo možné. Česká národní banka bude napojena na kvantový finanční systém ve funkci koordinátora domácích veřejných investic. Za 14. nově budou zřizovány individuální účty pro fyzické a právnické osoby u kvantového počítače a individuální účty u kvantového finančního systému budou, nebo chcete-li počítače, budou sloužit současně jako účty nárokových směnných jednotek či národních peněz, viz právě už to zmiňované strukturované financování. A tady bych si dovolil tu poznámku, už jste to tady někdy říkal, myslím.
aby lidé, nebo byly informace, že samozřejmě podvodníci jsou všeho schopni, jak kde cítí příležitost, jak se chopit lidských peněz, tak jsou vynalezaví, že už nabízeli vlastně nějaký zmeťouři, jakože připojení do kvantového finančního systému, že jim tam lidem založí jim tam jakože účty a ti nám pošlou všechny dispozice, buď k svým současným účtům v klasických komerčních bankách, nebo ať jim převedou prostředky a že jim bude v nějakém poměru jakože založen účet s nějakou hotovostí nebo s nějakým vkladem, tak aby si na to lidé dali pozor, aby nikomu zatím neskákali. Na špek musíte si počkat, dámy a pánové. Ano. Veliká výstraha. Za prvé nejsme na řadě. Je důležité vědět, že v zahraničí z těch 5 tier, z těch 5 úrovní, ono jich fakticky 6, protože je 4A a 4B, tam jsou 2. Běžný smrtelník je na té 5, já už jsem to také vykládal, taky už to tady máme, myslím v tom kompasu, tak zatímco někde už to jako jsou takzvané červené státy ve Spojených státech, jako je Kolumbie, jako je Brazílie, tak tam jsou na úrovni 4B a my tady ještě o tom ani nevíme. Já jsem nakonec toto zmiňoval i v těch Tvrdonicích na tom nedávném setkání. My tady zatím ještě o tom vůbec nic nevíme. A i ty medbedy, které mají přijít s tou gestarou, vážení, záleží to všechno na nás, do jaké míry tomu půjdeme konečně v ústrety a zpamatujeme se. Venku tam už jsou na to natěšení, v mnoha zemích už jsou to natěšení, už aby to bylo, protože i ten podíl na tom světovém bohatství je pro drtivou většinu lidí velmi zajímavý. A nicméně lidé, jak si vypráví pořád, že na to nemají čas, pak musí splácet hypotéku. To je jako potom těžká řeč, přitom ta hypotéka mají být odlužení. Prostě, no, ale je to těžké, protože ty lidé nejsou ochotní a schopni opustit Matrix. A varují také staré lidi. Podívejte, ty staří lidé tomu moc rozumět nebudou. A když přijdou do toho střediska zpětného odkupu, nebo případně do té banky, až budou zavoláni, tak jako tam jim mohou nabídnout v podstatě někoho, kdo jim toto zařídí. Ale to bude člověk nabídnutý a navržený tou institucí. Neskákejte na to nikomu jinému. To by bylo něco jako ve funkci opatrovníka tady toho účtu a podobně, protože ty lidé s tím třeba nebudou mě zacházet, ale neskákejte prostě nikomu takhle individuálně, kdo vám bude něco nabízet. Jedině to středisko zpětného výkupu anebo banka. Pojďme dále. Za 15. jako platební prostředek bude používána česká, případně československá koruna, krytá zlatem a případně pak dalšími aktivy s postupným přechodem na její digitální podobu. Ty digitální platby budou probíhat formou převodu zlatých certifikátů kryjících měnu či jejich zlomků pro ty menší platby, a to z jednoho účtu u kvantového počítače na druhý. Jenom malou vsuvku pro tu osobní spotřebu je možné si tam podle plánu to strukturované financování, tak si tam odvávat peníze a tady si je vybrat z toho účtu a tady si vybírat bankomatu. To by mělo být možné. Zatím v době, dokud ještě budou vůbec existovat peníze. Za 16. obnovuje se finanční soukromí. Takže žádné CBDC a podobné hry, to se nám tam do toho snaží zase vsunout globalisté. Zase s tím, že by byla teda ten kvantový účet takzvaně, že by byl tady u centrální banky, oni pak ty centrální banky sloučí všechno do jedné světové a budou vás mít potom zcela pod kontrolou a budou vás s vámi manipulovat, budou vás ovládat, tak to ne. Zase pro lidi, zase jim to není jasné a pletou to dohromady. Za 17. daně z příjmu budou zrušeny, stejně jako dosud platný daňový zákon. Jak už bylo řečeno, vytváří se 14 až 17% daň z prodeje na životně nepodstatné položky. To znamená, že základní položky, jako jsou potraviny a léky, a dále pak použité položky, tak jsou od daně z prodeje osvobozeny. Použité, to znamená, budete si, říkám, obvykle používám jako příměr, budete si koupit auto z autobazaru, tak tam už to DPH nebude, nebo ta daň z toho prodeje. To bude místo DPHčka. Jinak teda se iniciuje od základu nový daňový systém v souladu s ústavním zákonem a je důležité vědět, že výnosy z daně z prodeje budou daňovými výnosy pouze pro vládu,
což si v praxi vynutí zásadní zeštíhlení celé vládní administrativy a zastupitelského sboru, protože na spoustu věcí nebude už mít peníze. Nepochybně bude zase smíšená ekonomika, bude tam i státní sektor, aby stát zajistil ty základní potřeby, takže tam ještě nějaké, když bude stát vlastníkem některých zase továren a podobně, tak nepochybně tam odsud nějaké zisky mu půjdou. Nicméně je otázka, jestli to bude formou zisku, když daň ze zisku se platit nebude, či by to ten stát musel potom řešit jiným způsobem, než daní ze zisku. Asi se to nepochybně se to, jak si udělat, asi dá, ale to jako zatím jako nepředbíháme, tak daleko zatím to není. Za 18. zvyšují se výhody pro seniory a činí se trvalými. Prosím vás, tady jsou někdy dotazy typu, a co bude s invalidy a tak dále, a tak dále. Prosím vás, na všechny je pamatováno a ten podíl na světovém bohatství dostane někdo, ať je invalida nebo není invalida. Je to rozděleno do těch věkových kategorií, jak z hlediska obnosu, tak i z hlediska způsobu čerpání a najdete to v těch předchozích dílech Kompasu, všechno. Za 19. budou zatčeni a souzeni všichni politici a úředníci a soudci, kteří se provinili proti českému státu a jeho občanům, nebo spáchali v minulosti prokazatelně trestné činy majetkové či genocidní povahy. Podobným způsobem budou stíháni i lékaři a další zaměstnanci ve zdravotnictví, pokud se provinili genocidou vůči občanům českého státu. Za 19. bude provedena revize všech mezinárodních smluv a jejich nastavení do souladu s prvky Gesara. Za 20. bude provedeno zásadní přehodnocení české zahraniční politiky a jejího zakotvení v návaznosti na dohodu Gesara a na výsledky jednání Jalta 2, a to včetně přehodnocení účasti České republiky v Evropské unii a v NATO, pokud ještě se to nerozsype do té doby. Za 21. Česká republika se bude orientovat na všestrannou mírovou mezinárodní spolupráci na zásadě paritního win-win systému na úrovni států a soukromých subjektů a občanů. To znamená, měl by to být rovnocenný partnerský vztah, tedy win-win, že obě strany vyhrají tedy, abychom si rozuměli. Za 22. energetické, vodohospodářské a strategicky průmyslové, včetně obranných teda společnosti, tak budou převedeny na ty státní podniky jako určitý vlastní zdroj příjmu provozu k financování některých neprovozních potřeb státu. Za 23. bude zajištěn přechod na základní kooperativní model hospodářství za podmínek nediskriminace a férové soutěže o nejlepší řešení. Bude zajištěna soběstačnost potravinová, vzdělávací, většinově obraně vojenská a energetická. Za 24. ruší se veškeré neziskové organizace, které nejsou orientovány výlučně na zdravotní a sociální péči pro druhé. Za 25. bude obnoveno vzdělávání občanů zaměřené na znalost dějin českého národa, na vlastenectví občanů, na poznatky moderní vědy a techniky, včetně základních informací z oblasti exopolitiky a na celkový osobnostní rozvoj občanského státu s cílem obnovit dřívější vzdělanostní úroveň národa na úrovni požadavků vyplývajících ze systémové změny. Tady je důležitá ještě jedna věc, já jsem ji ke své chybě nezmínil, a to je vůbec otázka poznání těch dějin teda světových a otázka Tartáry a podobně, protože výhledově by mělo dojít k tomu, že vlastně na té zeměkouli bude, tak jako na jiných, bude vlastně jeden národ. Tam by dokonce by to mělo splynout, že by měl jeden národ, ale ne tak, jak to chtěli globalisté podle Kudnova Kalergiho, ale jiným způsobem. A jakási intuice mě říká, že půjde o obnovu Velké Tartárie. Nakonec prezident Putin nikoliv náhodou před několika lety otevřel to muzeum v tom Petrohradě, které se právě týká té Velké Tartárie, tam byly ty mapy a jako další věci. A teď se podívejte, jak to postupně jak to vyplíná jako na povrch. A když pak jako zjistíte, že Velká Tartárie pokrývala dokonce i nejenom západní pobřeží Spojených států a že šla až skoro zasahovala až skoro do prostředka Spojených států, tak pak si jako řekněte, tak jako to opravdu, tak to je úplně jiný pohled jako na svět. No, zasahovala tady do Středomoří a Dálný východ a tak dál. Takže tolik teda těch 25 bodů a jenom na závěr bych si dovolil malé shrnutí.
Aniž si to mnozí lidé u nás uvědomují, tak bude zapotřebí, aby si tento nový systém z hlediska základních znalostí osvojili, neboť bude vytvářet, stejně jako rozsah a možnosti čerpání jejich podílu na světovém bohatství formou toho strukturovaného financování, podmínky pro jejich další život a předpokládaný osobnostní růst lidí a jejich rodin. Zjednoduší se zákony, zjednoduší se postup u soudů, omezí se závislost lidí na státu a politice, zejména pak v podobě, jaké ji předváděly v posledních letech politické strany a politici, a to jak u nás, tak i v zahraničí. A lidé budou postupně přecházet na realizaci vlastních projektů, případně se spojovat k jejich realizaci. A i tyto podmínky budou směrovat lidi k lepšímu životu. K něm ale bude třeba i lidského úsilí a shody. Takže tolik ode mne k dnešnímu dílu tohoto tématu. Pokud jde o příští díl, dáme včas vědět, zatím upoutávku nedělám, a dáme včas vědět a měl by zase být k vysílání příští pondělí. Takže budu se těšit s vámi na viděnou, naslyšenou a uvidíme. Dobře, dámy a pánové. Tak to bylo vlastně doplnění, druhá část, tedy 8. dílu, vidíte to, nevěřte mi, 8. dílu, tedy Kompasu, informačního minima pro každého, tak aby jsme to věděli, Nesara, Gesara a hlavně ty souvislosti tady s Českou republikou, případně s Československou, nebo s Českou a Slovenskou zvlášť, takže uvidíme, ale v těch plánech je zkrátka, že bychom se měli stejně dále spojit, protože to jinak nepůjde, dámy a pánové, anebo už teď, než se k tomu dopracujeme, zkrátka, aby naše národy přežili, aby nedošlo k něčemu nechtěnému, tak musíme se o tom informovat a vzdělávat. Takže dámy a pánové, děkuji panu inženýru Jaroslavu Tichému, děkuji vám a můžete směle naslouchat, číst a sdílet a předávat dále. Případné další věci najdete takéžto na tedy poslové budoucnosti, že ano, na stránkách _zlatývěk.info a tam najdete všechny důležité informace. Takže takhle se to má, pane inženýre, já vám děkuji. Jdu pustit tedy závěrečnou znělku. Díky také za spolupráci a budu se těšit příště na viděnou, naslyšenou. Tak, díky moc. Já to tady přepicnu a jedem. Sme aktívni ľudia, poslovia budúcnosti, zlatého veku. Tvoríme spoločne už dnes našu šťastnú a zdravú budúcnosť. Podieľame sa na obrane, hospodárení a vzdelávaní sa. Pripoj sa k nám a spoj sa s poštovnou vo svojom bydlisku. Pokiaľ ju u nás nenájdeš, založ novú poštovňu. Pre viac informácií choď na www.poslovebudoucnosti.zlatývěk.info. Všechno zkoumám.